Konference s názvem Rovnost příležitostí a kariérové poradenství na základních školách se ve Vsetínském Luhu konala v úterý v rámci projektu Přeshraniční spolupráce vzdělávání bez hranic. Akce navazovala na loňské setkání výchovných poradců. Dneska tady máme výchovné a zároveň kariérové poradce a máme tady zástupce středních škol Vsetínského okresu. Je tady, účastní se 8 základních škol a zúčastní se v průběhu odpoledne 8 středních škol. Setkání kromě aktuálních informací o možnostech studia na středních školách bylo zaměřeno i na integrované žáky s handicapy. Tito žáci nám pak přicházejí na střední školy, tak ať víme, jak o ně dále třeba probíhá péče, co jim ty školy nabídnout a co bude pro ně nejvhodnější z hlediska jejich další kariéry. Na konferenci byly představeny i speciální pomůcky a hry, které jsou používány při výuce žáků s poruchami učení. Protože my jsme taková škola, která už integruje dlouho a asi máme nejvíce integrovaných žáků a tím pádem máme bohaté zkušenosti, tak opravdu chceme představit kolegům, aby na vlastní oči viděli, s čím se dá pracovat. Další akce v rámci projektu Vzdělávání bez hranic s názvem Učíme se navzájem je naplánována na jaro příštího roku a bude věnována možnostem společné výuky seniorů a dětí.